Vážení diváci, v našem pravidelném přehledu se dozvíte, jaké kulturní a společenské akce se na tyto dny připravují v Tachově a okolí. V klášterní zahradě Muzea Českého lesa se v pátek 23. června koná divadelní večer s hudbou. Hosty budou členové divadelního souboru Žlutičan ze Žlutic. O hudbu se postará Tomáš Kunžvart, začátek je v 18 hodin. V sobotu 24. června se v Tachově uskuteční oblíbená netradiční plavidla. Registrace účastníků je v 10 hodin u sportovní haly. Samotná plavba začne v 10:30. Cíl bude jako obvykle u železničního mostu za úřadem práce. Ve stejný den, tedy v sobotu 24. června, se v areálu místního komunitního centra uskuteční další farmářské trhy. Prodej bude probíhat jako obvykle od 8 do 11 hodin. V jízdárně ve Světcích bude znít v neděli 25. června opět hudba. Koná se tady druhý koncert letošního festivalu Dveře jízdárny do Kořán. V jeho rámci zazní opera Wolfganga Amadea Mozarta Zajde v podání orchestru Pražské konzervatoře. Koncert začíná v 15 hodin. Do Světců i zpět bude pro zájemce zajištěna autobusová doprava. V tachovském kině Mže bude ve středu 28. června k vidění mexicko-americký snímek Mlčení. Projekce historického dramatu začíná v 19 hodin. V jízdárně začne v pátek 30. června letošní kinokavárna. V rámci první projekce se mu můžete zajít na francouzský snímek Polina z prostředí baletu a moderního výrazového tance. Promítání v jízdárně začíná ve 21 hodin. Další představení je naplánováno na pátek 21. července. Na programu bude česká komedie Špunti na vodě. Městské kulturní středisko Tachov připravuje na sobotu 4. listopadu zájezd do Prahy. V jeho rámci zájemci navštíví Muzeum voskových figurín Grévin a hlavně muzikál Evita v nastudování Studia 2. Případní zájemci o tento zájezd se mohou hlásit v infocentru na náměstí, a to do 30. června. V infocentru je možno také zakoupit vstupenky na představení, které se uskuteční v neděli 30. července na zadním nádvoří zámku. K vidění bude romantický příběh Láska a čas, který u nás uvede docela velké divadlo Litvínov. Na zámku je aktuálně k vidění výstava s názvem Zdeněk Burian, malíř ztraceného času. Expozici tvoří reprodukce děl tohoto významného českého malíře a ilustrátora dobrodružných knih. V Muzeu Českého lesa bude ve čtvrtek 29. června zahájena výstava nazvaná Retrohrádky. Tvořit ji budou modely aut vyráběných před rokem 1990 a také hračky ze sbírek muzea. Vernisáž začne v 17 hodin. Výstava potrvá do konce prázdnin. Pojďme se podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 23. června tady promítají od 17 hodin snímek Piráti z Karibiku Salazarova pomsta, od 19.30 film Transformers Poslední rytíř. V sobotu 24. června je od 17 hodin na programu rodinný animovaný film Příšerky pod hladinou, od 19.30 thriller Extrémní rychlost. V neděli 25. června můžete do Boru zajít od 15 hodin na animovaný snímek Auta 3, od 17 hodin na Transformers Poslední rytíř. Ve čtvrtek 29. června v Boru uvedou premiéru animované komedie Já padouk 3. Projekce začnou v 15 a v 17 hodin. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodové letní dny a těším se opět brzy na viděnou.